Ahoj, já jsem Michal, je mi 9 let a je strašně těžký si najít holku. Ahoj. Čím blíže k tobě, tím si dál, vím, že ve tvém náručí ztrácím hultu záruční. Ahoj. No fuj. Nešahej na mě. Těma spocenýma rukama. Ble. Tanec, to je můj život. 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 Ahoj. Pro boha, co to máš na sobě? To se nosilo v 90. S takovým klukem by nikdy nechtěla chodit. Ble. Ahoj. Cože? Jenom jednička. To má být jednička potržená s dvouma čarama a třema hvězdičkama. Ten učitel se zbláznil. To bylo divný. Ahoj. Ahoj. Nechceš jít na procházku? Já nevím. Já se stydím. Čau. Nazdar. Nechceš se jít projít? Ne. Jako vážně? Ponožky v sandálích? Fuj, mě se chce brečet, no fuj. Ahoj. Uhni, lovím pokémony. Čau. Mé boty proti lásce. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře. A ty? Taky dobře. Nechceš se jít projít? Tak jo. Tak jdem.